Dobrý den, jmenuji se Jiří Pokorný a zdravím vás z účetního portálu. Dobrý den, jmenuji se Petra Slavkovská. Dnes bychom vám rádi představili nové číslo mzdového měsíčníku. Jedná se o třetí číslo roku 2016. Tématem nového mzdového měsíčníku je roční zúčtování záloh na daň z příjmu ze závislé činnosti a daňové zvýhodnění za rok 2015. Článek je od našeho oblíbence, pana Milana Lošťáka, a je v něm soustředěno plno informací. Peti, řekni mi, co znamená roční zúčtování a dokdy se musí roční zúčtování provést. Jirko, po skončení kalendářního roku je povinná každá fyzická a právnická osoba vyrovnat své daňové povinnosti se státním rozpočtem. Za zaměstnance může za určitých okolností tuto povinnost provést zaměstnavatel, a to, tomuto se právě říká roční zúčtování záloh na daň z příjmu ze závislé činnosti. Roční zúčtování musí zaměstnavatel provést v únorové nebo březnové výplatě a teprve až při ročním zúčtování může zaměstnanec uplatnit slevu na manželku, školkovné, dary, úroky z úvěru na bytové potřeby a další. Děkuji, Peti. Dalším tématem mzdového měsíčníku je vedení a předkládání evidenčních listů důchodového pojištění od paní Jany Dorčákové. Tento tiskopis je povinností zaměstnavatele v oblasti důchodového pojištění. Peti, jaké údaje se do tiskopisu zaznamenávají a jaké jsou lhůty s tiskopisem spojené? Do tiskopisu evidenčního listu důchodového pojištění se zaznamenává doba důchodového pojištění zaměstnance a vyměřovací základ zaměstnance za daný kalendářní rok. Tiskopis se tedy vyplňuje každý rok a zaměstnavatel je povinen jej vyplnit do 30. dubna následujícího kalendářního roku a musí jej zaslat České správě sociálního zabezpečení. Letos to vychází do 30. května 2016 nejpozději. V článku se mimo jiné dozvíte, jakým způsobem zápis do evidenčního listu důchodového pojištění provést nebo co dělat v případě, že zaměstnanec se zápisem nesouhlasí. V článku je také řada praktických příkladů. K důchodovému pojištění máme pro vás ve mzdovém měsíčníku zajímavý materiál od paní Lady Šupčíkové. Jedná se o prezentaci z odborné mzdové konference, kterou jsme letos pořádali v Olomouci. Dozvíte se zde plno zajímavých informací, například jak dlouho se evidenční listy důchodového pojištění uschovávají. Co myslíš, Jirko, jak dlouho se uschovávají? Musí se uschovávat 3 roky po roce, ve kterém byl daný evidenční list důchodového pojištění vyhotoven. Ano, přesně tak. Dále v měsíčníku řešíme zajímavý případ, na který odpovídá paní Renka Klímová. Jedná se o případ, kdy soud vynesl pravomocný rozsudek o tom, že žalovaný je povinen žalované zaplatit hrubou mzdu, včetně úroku z prodlení. V článku se dozvíte, jak postupovat při mzdových výpočtech. Článek je navíc doplněn judikaturou Nejvyššího soudu. Na účetním portále nepřehledněte pomůcky k ročnímu zúčtování daně. Jedná se například o potvrzení zaměstnavatele, že poplatník neuplatňuje daňové zvýhodnění na dítě, čestné prohlášení k uplatnění slevy na manželku manžela, nebo také čestné prohlášení poplatníka doložení doby bez danitelných příjmů. U nás v Bohuňovicích jsme si pro vás letos připravili akreditovaný 10-denní běh mzdového účetnictví. Vzhledem k tomu, že o dotace je možné žádat nejdříve 31. března 2016, tak jsme termín, který jsme plánovaný na červen 2016, posunuli až na podzim 2016. Pokud máte o tento běh mzdového účetnictví zájem, sledujte semináře našeho portálu. Více se dozvíte právě zde. A já bych jen rád upozornil, že termín opravdu není uzavřený. Takže sledujte a dozvíte se více. A taky bych vás chtěl poprosit, nebo poprosit ani ne, ale prostě neváhejte a přijďte se dokonalit v oblasti mezd. Tímto vám já i Jirka děkujeme za pozornost a těšíme se na vás u dalšího mzdového měsíčníku za měsíc. Naschledanou. S chutí do čtení. Naschledanou.